Po druhém dílu jsme si v komentářích přečetli, že lidi hodně překvapilo, že nás tady nezajímá výsledek. Jasně, že nás tady zajímá výsledek. Proč bychom jinak hráli vlastně hokej, kdyby nás nezajímal výsledek a chtěli bychom prohrát? Nebo by nám to bylo úplně jedno. Nám klukům jde o výsledek, ale trenérům nebo rodičům nejde o výsledek, vlastně je mi to jedno, tam se akorát prostě musím v tom zápase snažit pro ně. Ale my kluci, my chceme vždycky vyhrát a když prohrajeme, tak nás to štve snad ještě jeden týden. Rád bych vás jako někdy pozval do naší kabiny po našem prohraném zápasu, jak se všichni smutní a naštvaní. Takže to není tak, že my bychom nechtěli hrát na výsledek, to je jenom tak, že nás tady ty trenéři nenervují tím, že teď musíte vyhrát a když nevyhrajete, tak uvidíte. Ne, ty trenéři jdou do toho zápasu úplně v klidu a my taky. Prostě snažíme se pořád vyhrát, protože hrajeme hokej a hokej je o vyhrání. Teď bych vám chtěl představit našeho sportovního manažera Vekeho Vítanena. VK byl v roce 2001 draftován týmem Colorado Avalanche v NHL. A musím opravdu přiznat, že někdy mám noční můry o jeho bruslení na konci, na vítaněmi. VK, is for you as a coach important if we lose or win? Not really. It's more about like learning and trying to play your best every time. Yeah. And sometimes you win, sometimes you lose, but it's not really an important thing. Tady v zápase, když kluk udělá chybu, třeba jde udělat si kličku a ztratí puk a dostaneme z toho gól, tak ty trenéři mu nic neřeknou, akorát to ještě pochvalí to, že si to zkusil. Což je super, že vlastně se nemusím já nervovat, když jdu do toho zápasu, ježiš, kolik udělám, já nemusím třeba dát gól nebo tohle. Ne, tohle oni tady právě vůbec neřeší. Noin. Viljaisuotta toisen aloituksen nyt puolestaan Tomas pääsee sinne ja pistää maali. No nyt on terävä alku kyllä sitten. A player here does a mistake on the ice, for example in the match, and we lose. But the coaches, they don't tell him anything, they don't shout at him or anything. I really wasn't used to this. But what is the thing that makes you as a coach angry when we do on the ice? Well, it's not the mistakes, it's more about the effort or if the players are trying their best. I think it's always like if there's a chance to, every player has a chance to learn something when they're trying their best or when they're giving the 100% effort. But the mistakes are part of the game, it's always going to be like that, and I don't think it's really helpful if we, as a coach, we start screaming to the players or we shout them. It's more about like trying to get the players to learn and adapt. For like a game is always a challenge for each time, so try to just to use the games as a learning experience for the players. Když jsem tady viděl, jak tady kluci hrajou jeden na jednoho a jak to nenahrávají, když prostě jedou jeden na jednoho, tak si to udělají sám a prostě dávají góla. Jenom v těch situacích, když už potřebují, tak nahrajou. Ale jinak tady se to hraje jeden na jednoho, prostě solo. Tady se neřeší nahrávky, neřeší se tu žádný zakládání útoku. Tady se dělá teď v tomhle věku jeden na jednoho, 2 na 2 a tohle. Takže tohle je ještě jeden z těch rozdílů. Vlastně, když jsem sem přišel, tak já jsem se pořád zbavoval puku. Já jsem dostal puk na hokejku, mohl jsem dát gól, mohl jsem vybrusit. Ne, já jsem to přesně měl v hlavě, prostě Josefe, přihrávej, proč nepřihráváš? Tak jsem to hned nahrál a zbavoval jsem se úplně zbytečně puku. Naštěstí za pár měsíců jsem se to už naučil brát na sebe a kličkovat a dávat sám góly, ne pořád nahrávat. In the matches we play here a lot on ourselves, like one-on-one and the unrelated passes. I also wasn't used to that because every coach has taught me first to do all of those passing techniques and passing combination, and I wasn't even able, at 7 years old, I wasn't even able to make a single deke. At what age group do you here in Finland start to teach the boys how to do those passing combinations and techniques and those things? Well, I think it's more of a part of the progress for all the way from child's hockey. I mean, our like junior program or our pathway is like it's pretty much the same idea. Is that we practice the same way, or
basically like on the same idea. Doesn't matter if it's our Liga team or our like hockey school, or the players are 5 years old or 25 years old. The idea is that we do different kind of small area games. Sometimes they're like a bigger surface, sometimes they're in smaller surface, and it's more about like learning from games and kind of like learning the players. I mean, teach the players to understand the game. And we believe like when you have a good, strong one-on-one like skills, then you have the ability to play like your head high and keep your eyes on the game, and then you start learning to find the ways to pass the puck. Jsem vstával 4krát týdně v 5:20 na můj individuální trénink. A jednu celou sezónu jsem vstával ve 4:30 na týmový trénink, který začínal v 6 hodin. Také jsem dělal 5,5 let gymnastiku. Chodil jsem rok předtím, než před odjezdem do Finska jsem chodil k mému kondičnímu trenéru Michalu Přetenářovi, a také jsem dělal přes rok atletiku s Jirkou Mužíkem. I salta a přemety zvládá Pepa, který ví, že všestrannost je dalším důležitým faktorem na cestě hokejového rozvoje. Gymnastiku bere jako doplňkový sport. Na fyzičce ale stejně musel po svém příchodu do Finska zapracovat. Jsem si myslel, že jsem trénoval hodně, ale když jsem sem přišel do Jyväskyly, tak jsem zase koukal s otevřenou pusou. Já jsem na prvním tréninku, nebo třeba prvních pár měsíců, jsem v půlce tréninku už jsem tak zadýchal, že jsem prostě nemohl. Že jsem byl úplně fyzicky, prostě jsem nedokázal brusit, byl jsem fyzicky unavený a nešlo mi to. V zápasech se už od této sezóny hraje 3x20, ale 3x20. Dobře, takhle se zápasy hrál, ale my to hrajeme na 2 liny, takže se obstřídání na led. A když kluci chodí po 40-50 vteřin z ledu a ještě na tom ledě musím odevzdat všechno na 100%, tak je to docela dost těžký, protože jsem vlastně za každý další 40-50 vteřin jsem zase na ledě, takže to potřebuji mít dobrou fyzičku, protože to je dost těžký to zvládnout takhle. We also here play like on 2 lines, just like with 10 boys. I also wasn't used to that because we were in the Czech Republic. We were always like playing on 3 lines or with 4 lines, but I think the main purpose is probably like to be more often on the ice, is it? Well, yeah, I think it's a good experience. Like, there's never been a player who's getting better as a hockey player when he's sitting on the bench. Yeah. And that's why we want them when we have games. We want them, the boys, to be on the ice, play as much as possible. And it's for us, it's like pure logic. Like we want the players to play as much as possible on their way, like when they're like getting older and when they start in junior hockey. I mean, in hockey school, they start playing 4-on-4s and 3-on-3s. Even in there, like we never have too many guys on the bench waiting to get on the ice. We want everybody to be active and play. Co je tady docela fakt velká bomba a co je super, je to, že když jdeme na střídání na led, tak hrajeme všechno. Každý střídání hrajeme něco jiného. Centr, pravý křídlo, levý obránce, pravý obránce, všechno, všichni hrajeme všechno. Vždycky, když jdu na druhé střídání, na první střídání, tak jdu na centra, druhý střídání jdu na beka a tak dále. Říkáme si takhle mezi klukama. Tady se to nestaví ani na žádný kapitány nebo asistenty kapitány, nic. We also don't play here like on any defenseman that the coach says like now you're gonna be for the whole match, you're gonna be a right defenseman. We play like everything, right wing, left wing. I also wasn't used to that. I was just have this one position in the whole match when I was playing in my home country. But in what age does the boys start to, like in here in Finland, start to specialize on that? Who is going to be a defenseman, right wing, left wing, a center? Well, it depends. It really depends, like the city where you play or the junior team where you're playing, and of course here, like it's the 2010 borns, like they were the first age group in U8 in 2017 when we changed our like coaching guidelines, and from there, like it's been like more about depending the team skill level or what the players been adapted to do. But for us, like right now with the 2010 born players and younger, we're trying to push kind of like the choice of the position as far as possible. I mean, the players are. We want the players to be able to play in every possible situation, every possible position, as long as it's possible. I mean, it's
time will tell like when it's gonna be, but most likely we're gonna try to do it that doesn't matter what your skill level is. You would play like center, winger, defenseman, all the way to under 16, under 18. Další obrovská výhoda tady je, že nehrajeme lehký zápasy, ale hrajeme zápasy proti 0,8 a 0,9, takže hrajeme proti klukům, který mají fyzickou převahu. Nehrajeme, jak já jsem na to byl zvyklý, že když jsem hrál proti, že jsme nesměli hrát proti 0,8 nebo 0,9, že by to bylo nebezpečné, nebo že by to sval sledoval nebo něco tak. Tady se hraje tak furt, pořád. Tady hrajeme proti 0,9 a ty zápasy, nebo 0,8 a ty zápasy hrajeme vyrovnaný, protože my tady nemáme úplně vyrovnaný soupeře v 0,10, protože prostě jsme dobrý dost. A k čemu by nám vlastně byly zápasy, kdybychom hráli lehký zápasy a poráželi toho soupeře 20 třeba 0? K čemu by nám to vlastně bylo? Yeah, we also don't play here like any league or something like where we play for the whole season for a cup or for medals and to win. I also wasn't really used to this, but in what age do you here in Finland start to play those competitions for a cup or something like that? Well, basically it starts like when you're under 16, then we start competing like under 16, under 18 and under 20s we start competing for like a Finnish championships. Yeah. But before that it's more about like area games, kind of like teams, they arrange like different tournaments to play each other, but not really like before under 16. We don't have like leagues where we play for the Finnish championships. Yeah. Okay, thank you very much for the interview. Thank you.